1. prosince svůj vánoční strom slavnostně rozsvítilo i město Štětí a pro letošek má strom i svůj ojedinělý příběh. No, jednou zajímavostí je, že letos jsme neměli problém ten stromeček sehnat, protože nedávná vichřice nám tady způsobila dost škod a to je právě jeden z těch stromů, který byly tou vichřicí vylomený, ale on nespadl na zem, zůstal opřený vojnej, takže se nepolámal. No, tak samozřejmě na co bychom řezali jiný stromeček, když jsme tenhle ten měli, takže je to vichřicový strom tentokrát. Již od 9 hodin na Novém náměstí probíhaly farmářské trhy, které poté v 16 hodin vystřídal tradiční kulturní program. Vánoční náladu opět všem naladil podřibský žestový kvintet svými koledami a kapela Poutníci potěšila Vánocemi ve stylu country. Příjemnou atmosféru dokreslil i dívčí pěvecký sbor základní umělecké školy Štětí s Jakubem Kochem, které nezaskočilo ani mrazivé počasí. Tak s dětmi ze ZUŠ Štětí budeme zpívat koledy, klasické české, asi 4. No a po dětech zpívám já taky pár vánočních písní. Děti jsou natěšené, těší se. Už nám je zima teď, docela mrzne, ale tak na to vydržíme. Snídka pro štěstí a obrus bílý, tak nechme bolestí a posaďme chvíli, jsou svátky. Všechny vzdálené přátelé vítej, zajdi k sousedům, jsou svátky. Dary vlídnosti ber, neodmítej, osob úsměvem dům, jsou svátky. Již tradičně tento den připravila základní umělecká škola Štětí velkou vánoční výstavu dětských prací. Tentokrát s podtitulem Mikuláš přišel s čertem na koláč, které se zúčastnily školy, školky, družiny, speciální škole i další organizace pracující s dětmi. Tak tahle ta akce vlastně už je 9. rokem, příští rok vlastně bude 10. výročí a vymyslela jsem to já. Učím v základní umělecké škole na výtvarku. A já jsem si říkala, že když u Štěku mají sjíždění andělů, takže my Štětí bychom teda, když máme ty papíry, že bychom taky mohli jako mít něco takového jako speciálního. No a tak jsem zkusila vymyslet jakoby projekt vánoční nebo andělské nadělení. No a byla jsem hrozně ráda, protože všichni celých těch 9 let vlastně nevynechali, všichni tady se mnou byli a vždycky je to hrozně prima. Zažili jsme vichřici, sněhánici, pršení, všechno možný, ale opravdu ta atmosféra vždycky stojí za to. Na příští rok už vím, že bude téma všem lidem dobré vůle a uděláme takové jakoby všeho chuť, zřejmě z toho nejlepšího, co jsme za těch 9 let nebo za těch 10 let vlastně jako prožili tady. Takže dokud budou ženy chtít, a já jim strašně moc děkuju, protože bez nich by nebylo vůbec nic. A já bych si mohla vymýšlet, co bych chtěla, a pokud by opravdu nebyla ta dobrá vůle od těch paní učitelek, který do toho jdou se mnou, tak nemůže vzniknout nic. Takže jim za to strašně moc děkuju. Jako každý rok jsou pořadateli této akce město Štětí spolu s místními organizacemi. Na programu i při samotném slavnostním rozsvícení tak nemohl chybět ani starosta města, který k občanům v tento slavnostní den krátce promluvil. No, já bych jim chtěl popřát, a přeju to každý rok, ale nevím, jestli se to splní do času adventního to, že on ten čas je takový uspěchaný většinou. Lidi schání dárky a nakupují, a já si myslím, že by měl vypadat jinak. Já bych chtěl popřát, aby ho strávili z klidu. Sešli se s lidmi, které třeba dlouho neviděli. Sešli se v rodině a trochu si popovídali a přiblížili se k sobě. A tak se vlastně na ty svátky připravili. Ono by to tak, ten advent by tak měl i vypadat. Takže já jim přeju, aby se jim to povedlo. A tedy pojďme na to. Rozsvičme nyní náš strom.